informace, ono se nic nebliká, nesvítí pod tím plexisklem horní, to má nitro při svícení, než na 20 metrů, ale to chci to většinou veřejnosti, který to vypadá na třeba. Jako zvenku záběr. Nahrává to obraz i zvuk tedy. Jo, to je to zařízení, na tu. Teď je chatí, která vrátila, ta poslední dobová. To je už moje zkušeno, tam se... Aby si to vůbec rád, jo. Napájení od někud. Třeba z toho jsou veřejně na pilu, nebo z nějaký budovy. A na baterku to není. Na baterku kamen ještě. Někam dotáhnout rád, není sranda, že? Většinou se najde někde, jo.